čítání a očítání algebraických výrazů. Tak výrazy, to jsou příklady, ve kterých se nám objevují nějaká písmenka, ty mám A, a na druhou x na druhou x a sčítat a odčítat můžeme pouze členy, které mají stejné písmenko, stejnou kombinaci písmenek. Takže my si to ve škole se žáky vždycky potrháváme, aby jsme věděli, co přijde k sobě. Tak v tom prvním příkladě, tady mám člen, ve kterém je Ačko, 3A. Já si k němu najdu další člen, ve kterém je taky A, to je minus 7A. K tomu členu, k tomu 7A patří i to znamínko, co je před a to je tam hodně důležité. Jo? Potom tady vidím, že mám člen, který je jenom samostatné číslo, minus 5, a pak mám další člen, který je taky samostatné číslo, plus 4. Takže ty zase budu dávat dohromady k sobě. Tak, a teď jdu normálně počítat. Takže já udělám 3a minus 7a. 3 minus 7. 3 minus 7 je minus 4. A byly to Ačka. Počítala jsem s Ačkama, takže i ten výsledek je Ačko. Nebude tam žádný A na druhou, ani dvě A, nic takového. To písmenko vždycky u sčítání, odčítání zůstává stejné, jaké bylo. Mění se nám vlastně jenom tady to veliké číslo. Tak, teď dáme dohromady ty dvě čísla, takže máme minus 5 plus 4, to je minus 1. A tohle je výsledek. S tímhle už nic udělat nejde. Už nemůžete udělat minus 4 minus 1, že je minus 5 a napsat tam Ačko, protože tenhle jeden člen je Ačkovej a tenhle člen je bez Ačka. To je, jak kdyby to byly jabka a hrušky a ty taky nejdou dávat dohromady. Jo? Takže už necháváme, s tímhle už nic dělat nejde, tohle je už Konečný výsledek tady k tomu zadání. Tak, zkusíme to stejně v tom druhém příkladě. Takže první člen, který tady je, je A na druhou. Hledám další člen, kde mám a na druhou, to je tady. A i s tím znamínkem, s, tou plus, s tím plusem. Tak, a teď to rovnou spočítám, abych tady na nic nezapomněla. Takže 12 plus 6 je 18. A říkali jsme, že to písmenko je úplně stejné, jako bylo. Počítala jsem A na druhou, takže tady je 18 A na druhou. Teď jdu dál. Mám tady 4 AB. K tomu ale nemůžu dávat samotný Ačko. Nemůžu k tomu dávat ani samotný Bčko. Musím najít tu kombinaci těch písmenek. Takže hledám AB. To je tady. Tak, dělám plus 4 minus 2. 4 minus 2 je 2. Kladná dvojka. A proto já tady rovnou zapisuju i to plusko, jo? když vyšla kladná. Když by vyšla záporná, píšu tam minus. Tak a teď pozor, kdybych místo tohohle tady měla minus 2 BA. Vidíte, že mám v obráceně ty písmenka. Tak je to to samé. BA a AB dávám dohromady. Je to stejná kombinace písmenek v tom jednom členu. A je jedno, v jakém pořadí je tam napíšu. Ono je takové nepsané pravidlo, že se píšou podle abecedy. Takže pak se nám to hezky hledá, protože jsou stejně seřazení. Ale kdyby náhodou nebyly, tak tohle je stejný jako tohle. Tím pádem to oboje dvoje přičítám k tomu 4AB. Jo? Tak, další, co tady mám, je A, minus 3A. Hledám další člen s A, tady minus 4A, Dáváme dohromady. Minus 3 a minus 4 je minus 7, a počítali jsme A. A pak tady mám ještě plus 5B a tady mám plus B, tam není žádné číslo. Když tam není žádné číslo, tak je to jako jedno to B, klidně si tam tu jedničku napíšu. Takže mám 5 plus 1, to je 6B. Tak, tyhle ty jednoduchý, bez závorek, ty by vám neměly dělat problém. Horší to bude potom s těma závorkama. Takže já jsem tady nachystala další čtyři příklady, kde si ukážem, co dělá znamínko před závorkou. Když je tam mínus, tak to mínus mi říká otoč všechny členy v opačné. To znamená, 4x na druhou já opisuju, s tím já nic nedělám. A teď to mínus mi říká, já jsem v té závorce měla kladný 5x. Tady v té závorce není žádný znamínko, to je jako kdyby tam bylo plus, jo? Takže mám kladný 5x a mě to minus říká otoč ho v opačný, takže já nebudu psát plus 5x, ale napíšu opačně mínus 5x pak tam mám plus sedmičku. Ale to minus mi říká, otoč tu sedmičku na opačnou, takže píšu minus sedmičku. Tak, ten zbytek si tady dopíšu, to už nebylo v závorce, takže s tím nic nedělám. A jakmile jsem se zbavila závorky, tak teď už funguju zase normálně, tak jako na začátku. Najdu stejný členy, takže 4x na druhou, minus 2x na druhou, to je 2x na druhou. Pak mám xový členy, minus 5x plus 6x, to je plus 1x, Buď to tam tu jedničku napíšu, anebo to napíšu takhle, jak to mám já. Ona se tam ta jednička většinou nepíše, ale nevadí, když ji tam zapíšete. No a pak mi tady zbyl ještě člen s minus sedmičkou a ten je sám, ale to nevadí. Ona nikam nezmizí, tak já jenom opíšu. Jenom k ní nemám co přičíst nebo odečíst, takže ji prostě opíšu. Tak, teď zkusíme to samé. Já jsem napsala úplně stejný příklad, ale tentokrát máme plus před tou závorkou, jo? Takže 4x na druhou opíšu a teď, co mi dělá plus? plus říká, vem tu závorku a opiší tak, jak byla. Nic ní nedělej, nic neměň. Takže já mám kladnou pětku v závorce, takže píšu kladnou pětku plus 5x. Mám kladnou sedmičku, tak já píšu kladnou sedmičku. A zbytek opíšu. Tak. A teď to jdem dát zase dohromady. 4x minus 2x je 2x na druhou. 4x na druhou minus 2x na druhou je 2x na druhou. A pak tady mám plus 5x a plus 6x, to je plus 11x. Vidíte, tady už je ten rozdíl, co nám udělalo to znamínko před tou závorkou. A pak tady mám plus sedmičku samotnou. Tak, jo. A teď ještě jeden na, na procvičení, to samé, co jsem měla předtím. Takže 9x je před závorkou, minus 3 je před závorkou, to opíšu ty dva členy. A teď mám minus. A já jsem říkala, minus nám říká, Napiš ty členy ze závorky opačný, s opačným znamínkem. Takže já tady mám minus 4x, tím pádem píšu plus 4x. Tady mám minus 3, píšu plus 3. Tak, teď to jdu dát dohromady. 9x plus 4x, to je 13x. A pak mám minus 3 plus 3, to je 0. Takže se tam nepíše ta 0, jo? Mohla bych tady napsat plus 0, ale to je úplně zbytečný, nezapisuje ten člen, vypad úplně. Tak, zkusíme tu druhou. 9x minus 3 opíšu. A teď mám plus před závorkou. Plus mi říká, opiš tu závorku tak, jak je, nic s ní nedělej. Takže v závorce mám minus 9x, tak já opíšu minus 9x. Pak tam mám plus 3, tak napíšu plus 3. Tak, jdu to dát dohromady. 9x minus 9x je 0x, takže nic nepíšu, vypadl mi ten člen, pak tady mám minus 3 plus 3, to je taky 0, takže taky nic nepíšu. Není tam vůbec nic, nic mi tam nezbylo, ale já se musím napsat nějaký výsledek. Takže když tady vypad jeden člen, tak jsem tam nepsala plus 0. Ale když vypadnou úplně všechny, tak já tam tu nulu musím napsat. Jakože to vyjde nula, není tam nic, nic mi nezbylo.